Milí výtvarníci, o téma dnešního videa jste si napsali v komentářích. Nebojte, nevybral jsem second hand. Tématem výtvarným bude totiž draperie. A my se na ní podíváme pohledem dosti nezvyklým a vysvětlíme si na tématu, kterému se většina výtvarníků snaží vyhnout. My to zcela otočíme a tuto zdánlivou složitost použijeme jako pedagogickou pomůcku. Takže pojďme na to. Draperie je umělecká látka a nás dnes bude zajímat látka vzorovaná. Ty vzory mohou být různé, od takových geometrických pruhů nebo pravidelných, třeba puntíků, až po nepravidelné organické, jako jsou tyto květiny. Všimněte si, jak téma vzorované látky zvládli někteří z našich studentů z online přípravky, kteří připravovali práce do portfolia. Také z toho důvodu bude naším námětem obyčejná kuchyňská utěrka, kterou určitě máte všichni doma. Draperii máme už předkreslenou, dělali jsme to na minulé lekci, odkaz vám samozřejmě nechám. A podíváme se, jak nám ty zelené pruhy, ten vzor té látky, pomohou vyjádřit objem a lépe vystihnout tvar. Stačí k tomu pochopit dva základní principy. Mohou nastat dvě situace. Ten pruh, který je vlastně geometrický, dojede ke konci té látky a my to vidíme takhle jakoby z čelního pohledu, jo? Může to být šikmo, ale čelně. A všimněte si, že ten pruh dojíždí kolmo k okraji, kterým to končí. Druhá situace ovšem nastává, když nám ten pruh pokračuje do zatáčky, za kopec, přes vlnu. Vidíme to všude tady, takže v tomto bodě nám ta látka nekončí, ale pokračuje a v tom případě ten pruh bude takhle do zatáčky a bude kopírovat tvar toho kopce. Tyto dvě situace se nám na výkrese vlastně budou opakovat, budeme si jich všímat, takže pojďme na to, naznačíme si tam ty základní, tady vidím, že jsou 4, takže navazuje kolmo. Teď si všimněte, že tady je v podstatě takový jakoby zlom a kdekoliv mi ten pruh najede na tu vlnu, tak se po ní takto sveze, zhoupne a samozřejmě tady u toho konce pokračujeme, takže musíme jít do zatáčky. Jo? Možná, že to nebude úplně přesné, ale to vůbec nevadí. Všímejte si, jak pruh, když narazí na vlnu, tak se po ní sveze, uskočí a na konci zase naznačíme, že nám zabíhá. Tady ty spodní můžeme udělat už jednodušeji, takže navazují nám kolmo, pokračují nám do zatáčky. Nádherně tím budujeme objem. Totéž máme tady takový poslední. Tak. Teď všimněte si, že ta látka je dokonalá v tom, že ona je vlastně oboustranná. Ty pruhy, je to obyčejná teda utěrka z IKEA, určitě ji máte doma. A takže ten pruh, teď se podíváme, co udělá, když nám zajede vlastně za roh, do spodu. Takže on nám musí takhle, říkali jsme si, že jde do zatáčky a on se nám musí v podstatě dostat na opačnou stranu a tam nám skopíruje tvar okraje té látky. Všimněte si, že okolik je to tady uskočené, ten pruh. Teď v tomhletom místě se sveze ten vzor po vlně. To znamená, záleží, jak moc to vidíme, buď úplně uskočí po té vlně, že nenavazuje, nebo může i navazovat, že ta linka je jakoby propojená. My si zkusíme ukázat, že uskočí. Tak a tady jsme si říkali, na konci musíme jít do obloučku. Protože pokračujeme. A stejně tak ty ostatní. Jo, tady je pak nějaká ještě horní vlna. Tak a samozřejmě, že to je tady náhoda, že se nám to zrovna jakoby potkalo. Správně by se to potkávat
nemělo, nenavazuje to. Tím vlastně ukazujeme, že tohle je nahoře, tohle je dole. Teď zase ještě si můžeme ukázat jednotu. Tady vlastně budeme pokračovat s tím vzorem a zase se nám přehoupne přes tu vlnu, sveze se po ní a pokračuje na té spodní straně. Tak, pro názornost můžeme to trošičku prostínovat. Takovýmhle způsobem se dá pokračovat. Já si myslím, že to vysvětleno je názorně a že si to můžete s tím experimentovat potom sami. Takže já to jenom prostínuju, abychom to podtrhli, to sdělení. Jo, potom samozřejmě ta vlna nám pokračuje i tady. A tady využijeme ten princip první, že nám to dojede kolmo k tomu okraji a tím nám to jakoby končí. Tak těch vln je tam samozřejmě víc. A tak dále. Takže vidíte, že draperie není nic složitého. Dneska jsme se naučili ji správně číst a paradoxně nám k tomu pomohl vzor, který vlastně přidává další míru složitosti a vidíte, že to tak nemusí být. Můžete s tím doma experimentovat, určitě najdete něco pruhovaného. Já většinou používám, to jsou kusy oblečení, tohle nějaký šátek puntíkovaný, funguje to stejně, případně potom tady, že to je košile s takovým květinovým vzorem, tak tenhle by byl určitě nejsložitější, ale ten princip zůstává, pamatujte si tato dvě pravidla, učte se dívat a pokud máte nějaké další přání, co chcete, abychom zpracovali v našich výtvarných návodech, napište dolů do komentářů a my se těšíme na setkání příště.